Ahoj, dneska se budeme věnovat péči o zuby a ukážu vám, jakým stylem si udržuju zuby přirozeně bílý, aniž bych používala nějaký drahý prostředky, které obsahují peroxid. A právě tím krokem začneme, protože to je něco, co patří k mojí dennodenní rutině. Jako první si vždycky vezmu sklenici kokosového oleje, vezmu lžičku a dám si to do pusy a potom si s tím alespoň 10 až 15 minut tu pusu vyplachuju. A ráno to dělám tak, že právě začnu tím, že si vezmu ten kokosový olej, dám si ho do pusy, začnu vyplachovat a teprve potom se začnu oblíkat a česat. Takže to je i taková eficientní záležitost. Takže jdeme na to. Olejem proplachuju ústa prakticky velmi podobně jako ústní vodou, s tím rozdílem, že neproplachuju tak vehementně, spíš tak trošku nechávám ten olej válet v ústech, ale snažím se, aby se dostal obzvlášť do těch mezizubních prostorů a takhle do těch tváří za zuby a zároveň ho tak jakoby nechávám rolovat i po jazyku. Když jsem hotová, tak jednoduše olej vyplivnu. Jako druhý krok po vyplachováním olejem je samozřejmě jednoduše zubní pasta. Nejradši používáme tuhle zubní pastu, ta je od značky Be Good, to je z naší drogerie Bipa, domácká značka, není testovaná na zvířatech, je i pro vegány. A někdy sahám po téhle pastě, protože mám někdy celkem citlivý dásně, je to Parodontax, takže to je pasta, která chutná tak trochu slaně. Je to zvláštní chuť, kterou ne každý má rád, ale používala jsem tuhle pastu spoustu let a měla jsem s ní vždycky dobrou zkušenost, ale ve většině případech používáme tu právě od Be Good. Takže to je normálně druhý krok, ale když mám pocit, že jsem tak trošku to vyplachování olejem flákala a že by ty zuby potřebovaly lehce vypolírovat, sáhnu jednoduše po úplně obyčejný jedlý sodě. Musím k tomu upozornit, že to může být někdy takový dost nepříjemný na ty dásně. Neřekla bych úplně agresivní, ale není to rozhodně něco, co by bylo super příjemný, už jenom chuťově ne. Takže opatrně s tím. A dělám to tak, že vezmu kartáček, mimochodem zuby si čistím bambusovým kartáčkem, normálně obyčejným, a namočím kartáček do trošky vody a namočím do jedlý sody. Tohle množství úplně stačí a tím si potom vyčistím zuby. Vždycky dělám krouživý pohyby a hlavně důležité je na kartáček netlačit, protože když na ten kartáček tlačíte, tak jenom od sebe odsouváte ty štětinky. Když ho používáte jenom lehonce, tak právě ty konce těch štětinek krásně polírujou ty zuby. Je to vlastně jako když se líčíte a chcete něco vystínovat blendingovým štětcem, když na to budete tlačit, tak to maximálně rozmažete. Zrovna tak je to u čištění zubů. Takže já začnu teďko s tou jedlou sodou. Kdykoliv používám jedlou sodu, v momentě, kdy si jazykem přejedu zuby, zjistím, že jsou přece jenom takový čistější, že nemají nikde žádný povlak a je to vůbec takový fajn pocit. Ale v každém případě bych to nedoporučovala dělat příliš často. Dělám to tak maximálně jednou za dva týdny, když si na to vzpomenu. Takže to byla jedlá soda, to je spíš výjimečný krok, ale jinak normálně ten druhý krok je klasicky čištění zubů zubní pastou. Normálně nanesu normální množství, nějaký jste zvyklý, na kartáček. A zase dělám krouživý pohyby, netlačím na kartáček, snažím se je čistit po sekcích, začínám předkem, potom strany zubů, ujišťuju se, že se vždycky dostanu až úplně dozadu, potom čistím tu plochu těch zubů a potom je ještě vždycky čistím zezadu. Takže jdeme na to. Nedílnou částí mojí zubní hygieny jsou tyhle ty kartáčky
pro ty mezizubní prostory. Samozřejmě jako alternativu můžete používat zubní niť, anebo vůbec kombinaci. Já většinou u těch zadních zubů používám ještě dodatečně tady k těm kartáčkům zubní niť, ale zubař mi to moc nedoporučuje, protože mám v některých zubech plomby a zubař říkal, že v takovém případě, zvláště když třeba někde byl zub ulomený a je ze strany nastavený, je šetrnější používat takovýhle ty štětky, ty kartáčky na ty mezizubní prostory. Nehledě na to, měla jsem rovnátka a nechala jsem si udělat na předních zubech, jak nahoře, tak dole retainer, aby se mi ty zuby už neposouvaly do té původní pozice, nebo oni se sice neposunou úplně do té původní pozice, ale většinou se lehce posunou po nějaký době a nemám chuť, abych nosila potom takový ty rovnátka na spaní nebo takový ty folie. Proto mám ten pevný retainer a z toho důvodu vepředu můžu používat jedině tyhle ty kartáčky na mezizubní prostory. A dělám to tak, že vezmu zubní pastu a ten kartáček vždycky lehce namočím do té zubní pasty a pak teprve začnu čistit ty mezizubní prostory. Tohle je krok, který nikdy nevynechávám. Dokonce nosím i tyhle ty kartáčky pro ty mezizubní prostory sebou v kabelce, když někam jdu. Protože je fajn tohle mít, když jde člověk třeba někam na večeři, tak se někdy stává, že něco prostě zůstane mezi zubama a je to takový nepříjemný a já pak sedím a dělám takovýhle ksichty, protože se to snažím vždycky jazykem nějakým stylem se prostě toho zbavit. Takže pro nás všechny už jenom z estetického důvodu je lepší, když mám tyhle kartáčky v kabelce. Kdykoliv mám pocit, že něco mezi zubama, stačí jít krátce na WC, pročistit, vypláhnout pusu a hotovo. Nehledím na to z hygienické stránky, je tohle to úplně úžasná věc a je to důležitý pro zdraví jak dásní, tak zubu. Před posledním krokem mojí zubní rutiny je škrabka na jazyk. Používáme tuhle škrabku na jazyk, kterou jsme si kdysi koupili v drogérce. Samozřejmě ji pravidelně čistíme, ale není třeba si nic takového kupovat. Stačí obyčejná lžička a jednoduše tou hranou té lžičky ten jazyk oškrábat. A na závěr každého čištění zubů používám ústní vodu. Moje nejmilejší ústní voda je tenhle koncentrát od značky Dontodent. Je to z DMK. Úžasná věc. Je to jednak ve skleněné flašce, takže umělá hmota je jenom na tom víčku. A jednak cenově je to absolutně úžasná věc. A připadá mi to i takový zbytečný si kupovat už ty naředěné flašky, když tohle vlastně funguje úplně perfektně. Takže prostě podle návodu několik kapek dávám do skleničky a zředím vodou a pusu si vypláchnu. K tomu vlastně není třeba nic vysvětlovat, protože je to absolutně blbzdorný. Na zdraví. Tak takhle pravidelně pečuju o svoje zuby. K tomu chodím ještě dodatečně dvakrát do roka k zubaři. Jednak vždycky zkontroluje retainer a podívá se, jestli je všechno v pořádku. A jednak si dvakrát do roka nechávám udělat takovou tu profesionální zubní hygienu. To je vždycky krásný pocit, protože takový ty drobný usazeniny, které člověk sám doma tak perfektně nevyčistí, jsou potom vždycky pryč a je to vůbec takový fajn pocit. No a abych nezapomněla, zuby si čistím minimálně dvakrát denně, někdy i třikrát podle potřeby. No a to bude pro dnešek všecko. Já doufám, že se vám video líbilo. Děkuju za sledování. Nezapomeňte na paleček nahoru, tím podpoříte kanál a budu se na vás těšit s dalším videem. Mějte se krásně. Čau! Thank you.